Tak, s Michalem jsme si teď koupili nějaké pečivo, já nějaký šateček, jablečný a makový, Michal párek v rohlíku, takový z pekárny. A zvláštností je taky to, že všechno tady to pečivo i zmrzlinu a takové věci mají normálně na váhu. Takže cena je vždycky za 100 gramů. No a výsledný účet vás vždycky překvapí. Je to tak, no. Je to prostě, takhle ta cena vypadá dobře. A vy si to koupíte a stojí to 2x, 3x tolik. Taková zvláštnost, na kterou si třeba dávat pozor. Právě se nacházíme před nejvyšší budovou v Evropě a jdeme se kolem podívat, jak to vypadá, protože stavba to je fakt pěkná, zajímavá, takže uvidíme. Děláme nějaké fotečky. Když jsem tě bral tenkrát ze zadu, tak si řvala jabadabadu. No, sex na koloběžce, no. Já se dám, jestli nás tam pustí do toho. Asi berou, jak partia chodí. Michal, dej si pokoj od těch ryb, kurva, si na dovolené. День, когда вот мы вернулись за день, na to jsem jezdil. Tak další zvláštnost, jsme tady přijeli. A tady normálně venku na lavičkách, všude možně, na té straně, na celé tady té promenádě, mají normálně bezdrátové nabíječky mobilních telefonů. Normálně položíte telefon a nic. A položíte telefon a už to pěkně nabíjí. Rusko. Pokud plánujete výhlídku na tuto nejvyšší budovu, na tu špičku tam nahoře, tak si musíte objednat lístky na internetu. Ale díval jsem se a už jsou vyprodané na několik dní dopředu. Takže pokud plánujete návštěvu tady této budovy, tak s předstihem.
Napadlo by vás to udělat umělou tady řeku, která vlastně jako by se vlévá opticky do moře. Je teda ne. Můžete dětskám koupit nějaký batoh do školy.